My čekali jaro a zatím přišel mráz. Zdar, tady Starojda, vítám u dalšího videa. Ty vole, já už jsem vyhodil rukavice, protože jsem měl zašpiněný, já jsem o tom mluvil jenom videu, slíbil jsem vám, že vám řeknu proč. Neřekl jsem, protože mě spadly do bahna a už byly vyřízený, ale to je jedno. Takže jsem musel čistit auto jenom holejma rukama. Takový hezky bylo a teď je to, co tady takovýhle závěr, jediný pozitivní, že můžu použít zimní znělku. Jedu nakoupit, takže jenom takový pokec, zase takový car talk na YouTubeový téma. Já teď furt nekoukám ty kamery. Mám nějaký tři věci, reflexe minulého videa, pak zprávy z odboru, protože se tam něco děje z YouTube odboru, jak jsem už o nich jednou točil, a pak mám takový shadow na jeden takový zajímavý kanál a jednoho zajímavého YouTubera. Tak jo, tak jdem na to. Jsem si pořádně neodmet stěrače a oni jsou tam přemrzlí ještě, ty vole. No to je jedno. Abych to všechno stihl, protože cesta je krátká. Co tam to jde? Zádu to jde, dobrý. Reflexe minulého videa, to já jsem natočil to filozofického video a potěšila mě ta vaše odezva. Docela se tam rozdala diskuze a docela dost lidí jakoby se chytlo, takže jsem rád, že mám takový jako sofistikovanější diváky některý. A ne, že by některý byli nějaký loupější nebo něco, ale prostě to je takový téma a nebral jsem to nějak od začátku, ale rovnou jsem řešil nějaký pojmy a takový teze, ke kterým já jsem se dopracovával x let. Jo. Takže tak. Každopádně jako fakt mě to bavilo i to video to točit. A určitě bych něco takového rád ještě natočil, ale prostě musí na to zase být slina. A zároveň je to něco, co jakoby není úplně nehybné s tím mým kanálem a tak, ale to samozřejmě není jediný důvod, proč točit. Já jsem o tom měl, na tohle jsem měl dobrý video, jestli jste ho neviděli, tak se mrkněte. A to už je starší, jakoby co točit na YouTube, a tam jsem schrnoval nějaký tři aspekty, který zohledňovat, vlastně čtyři, pak se vyjevil čtvrtý během videa. A to platí doteď, takže o tom to je, no. Ale každopádně fakt se mi ta dozva líbila diskuze, ještě teď tam diskutujem a rád bych něco takového natočil znovu s tím kolegou, který mě inspiroval, snad možná až někam pojedu, tak když tak udělám nějaký druhý kolo a pak nějaký tyhle témata, já mám ještě v zásobě, já jsem o tom chtěl točit už dřív a nedostal jsem se k tomu. Tak jo, to by byla ta reflexe. Druhá věc, odbory. Jak víte, točil jsem jenom na ty odbory. Ty vaše reakce byly takový smíšené, někdo tomu fandil, dost lajku to mělo docela. Pak samozřejmě zase kritika, že to nejsou odbory a že to je k ničemu a Google soukromá společnost a tak. Každopádně se to hejbe, přibývají tam lidi a hlavně York to docela jakoby je tam aktivní, ten zakladatel. A teďka on chtěl už psát nějaký dopis, že by se jako představil tomu YouTube jako hele, tady jsme, existujeme. A než ho z těch napsat, respektive on ho napsal a jakoby nechal ho zkomentovat těma odborářema. A než ho z těch nějak poslat nebo něco, tak mu oni poslali sami, se s ním spojili a domluvili si schůzku on a nějaký jejich vrchní týpek na ty monetizace. Jakoby kdo to řeší. Takže se mají sejít 20. to je pozejtří nebo kdy. A něco řešit, takže York už teďka se psal na nějaký otázky, který zase vyvěsil na ten Facebook, který tam chce předníst a pěkně je rozebral, jako je vidět, že on umí tyhle jednání víc, to se mi líbí. Tak snad z toho budou nějaký výstupy a má tam jednu konkrétní otázku, jak přesně fungujou takový to, že když je video demonetizovaný, takže zároveň má i nižší sledovanost, že neleze do trendu, není doporučovaný a tak. To je taková teze, která jakoby už tady je docela dlouho a on na to má přímo jednu otázku, takže i kdyby to k ničemu nevedlo, co se týče těch odborů, tak by to mohlo být zajímavý, co se týče těch informací o YouTube. Pokud jste ty odbory nechytli, o co jde vůbec, tak jste myslili tomu jedno moje video, tak se na ně když tak koukněte, tam máte i linky na tu facebookovou skupinu, na fórum, je i teďka web novej, ale na ten vám zatím link dávat nebudu, protože hnusnej, oni ho nejdřív ho dělají funkční, než ho udělají hezký, no, to je jakoby takový, jako respektuju ten přístup, ale už by to hezký mohli udělat, takže když tak, pokud vás to zajímá, tak se na to mrkněte. Teď si jdu nakoupit a pak udělám ten shoutout na Pepu. Tak zatím. Nějaká policejní akce se tady děje. Hm?
tak jsem tu. Mezi tím se tak nějak sednělo, takže jsem nahodil zase světla. Tady svítí z druhé strany, než když se svítím ve svém autě, ale to zvládnem nějak. Ta policijní akce, to bylo nějaký ženský, nevím. Pak jsem je potkal v tom Lidlu a bavili se o tom, že nějaký body a něco, tak asi fakt něco tam podělali, ne? Vypadalo to úplně nevinně. Tak jo, tak jdem. Napřed nikoho nebyl. Tak jo, slíbil jsem shoutout. Já to vemu trochu ze široka. Občas lidi, kteří mají jakoby zveřejněný odběry, tak když mě dají odběr, tak mě to hodí notifikaci, že mě začal někdo odebírat. A já na všechny tyhle lidi koukám, jestli mají nějaký kanál a tak a sleduju je. A takhle mi tam skočil jeden, Josef Jebavý se jmenuje. Takový štipný jméno, ale nestydí se za něj. A zjistil jsem, že točí v autě a tak a má 23 odběratelů. Takže to chci tak nějak doporučit. On teď teda říkal, že se to jako učí jako mluvit a tak. Jo, že se toto rozjíždí, ale holčel prostě se svojí kuží na trh, už to zveřejňuje, tak si pozornost jistě zaslouží nějakou. That's what I thought she said. Now let me offer this as a rebuttal. A to je teda týpek, co točí videa hlavně na nějaký, teďka poslední dobou na nějaký IT témata, to je ajťák, regulérní nerd s Linuxem a tak. A to jsou taky témata, jako asi je to trochu basic, ale já tyhle věci moc neznám. Jako o sítích a prostě hardware a tak. Takže si to rád poslechnu. A pak mě občas i zdravou stravu, což teda u něj je s masem a je to i sportovec a tak. Takže to je fajn. Mluví hodně rozvážně. Dokonce rozvážnějc než Stigur, Pavel Stigur Novák. Takže si ho pouštím klasicky na 1,5 rychlosti. A tehdy to je tak jako v pohodě plynulý. Ale jinak jakoby dobrý. Jako já nevím, nějakým způsobem mě to baví to poslouchat. Je občas nějaký takový suchý hlášky vtipný a tak. Takže určitě tam mrkněte. Link máte v popisku. Já ještě se jdu vybrat prachy, takže proto tady korzuju někde. Link máte v popisku a koukněte na to a dejte tam nějakou odezvu. Už má takový klasický youtuberský hlášky. Nevím, jestli okoukaný ode mě nebo od koho. Ať házíte lajčíky a odběry a zvonečky, takže mu tam dejte odběr a zvažte. Takže to je moje doporučení. Tak jo, já jsem tady u bankomatu, takže si jdu vybrat prachy. To je všechno, co jsem chtěl sdělit, takže takový krátký videjko. Napadne mě něco, asi ne. Takže to byl takový pokec. Pokud se vám to líbilo, dejte like, napište komentář. Třeba jestli mám teda točit fakt ty filozofický videa, ale už jste to psali u toho minulého videa. Ty to upravuju, když už budu končit, ty vole, no, to jsem debil. A uvidíme se u dalšího videa. Teď pondělí, úterý, středa budu někde jezdit, ještě pracovně, takže zkusím zase něco vymyslet. Nějaký další téma. I jsem uvažoval o nějakém streamu, něco jak dělal. Zase Pavel takhle z auta, když někde jel, ale já nevím, ten signál není nějak moc silný a stejně co bych jako vykládal a já ty streamy sice chci rozjet, ale trochu v jiném režimu. Musím si koupit webkameru a takovéhle věci, což už mám rozplánovaný. Pokud byste měli tip na nějakou dobrou webkameru, tak mi taky napište, ale já už tam na něco koukal. Tak jo, to je fakt všechno. Mějte se, užívejte si návrat zimy nebo co, ty vláď už to je pryč a do dalšího videa se uvidíme. Tak čau.